Dobrý den, dnes si řekneme, co si počí s naším centrem města. Mnoho uliček v historickém jádru města už prošla nějakou obnovou, ale taková důležitá místa, jako je třeba Kostelní náměstí, kde stojíme, a například Palackého třída, jako by se na ně zapomnělo. Nezapomnělo se na ně, již na nich pracuje tým architektů, kteří začali tím, že si udělali podrobné průzkumy a společně jsme oslovili i veřejnost, aby si k tomu řekla své, a nyní už předkládají konkrétní návrhy. Takže by tato místa už nemusela vypadat jako parkoviště. Přesně tak, mělo by tam být příjemně i pěším a cyklistům, takže si myslím, že již brzy budeme moci začít rekonstruovat na základě maximálně kvalitních návrhů. Výborně.